Tak těžko se mi to hodnotí, další ztracený body a bohužel, když nebudeme v útoční 16 důraznější a ne, prostě nedáme i ty více než 100% šance, tak bohužel vyhrát se nedá, bez gólu už vůbec ne. Škoda je ta, že soupeř ani jednou nevystřelil gól a jsme si vlastního, ale prostě tak to je a pořád to máme ve vlastních rukou, takže už to de facto je na klukách nebo na nás, jestli prostě nějaký gól dáme a něco uděláme. Jako těžko se to hodnotí. Herně si myslím, že jsme byli suverénně lepší, ale rozhodou góly a tam bohužel jsme naším malým důrazem a takovým profesorským řešením v těch šancích, tak bohužel jsme opět ztratili body. Dobrý, rozeberte to a uvidíte, co se dá dělat za rok. Za týden. Ne za rok, díky, čau. Díky, čau.